myši s velkýma ušima, jak víš, spíš jako malý klokánek to vypadalo. To je ten Tarbi. No. Jak si říkáš, co je? Tarbi. Tarbi. A to je normální myš, která tady běhá. Někomu teklo. A vlastně tam asi 3 nebo 4, jak velikánský uši to měla velká klokán. Tady si můžeš zahrát i na toho Buffalo a Billa. Nedělej. To se na rozvěžili, no. Má se,